Takže dneska si uděláme takový jiný test. Zkoušíme si perod diskou, co nám udělá, nebo jak se zachová, když vystoupáme do výšky 100 metrů a já namířím vysílačku přímo do země, čímž pádem by se měl ztratit řídící signál, respektive i obrazový signál, a ten perod by se měl začít navracet na místo vzletu. Dal jsem si geofence 100 metrů výšky, protože jsou v CTR-ku, takže nebudu riskovat, výš prostě nemůžu. Nicméně na výpadek signálu s vysílačkou do země mi to snad mělo stačit. On se potom začne vracet, mám 300 metrů na každou stranu v podstatě jakoby dolet. No a tvor je v tom, že potom, když ho budu na vizuál, tak není problém si už s ním manipulovat a sklesat. Když bych byl ale ve větší výšce, tak pak by mohl nastat problém. Tak pojďme na to. Tak start byl zase takový kyklonej. Já ho nechám zatím vystoupat, nechám ho tam proužit. Budeme stoupat takhle v kruzích. No, už jsou ve 100 metrech. Tak, teď jsem ve 100 metrech a zkusím nějak přerušit signál. Celkem se to aj daří, ale... No, vypadni. Ha? Skvělý, pravděpodobně teďka mě to vypadlo. Jo, nasimuloval jsem to. Skvělý, takže vidíte, že nasimulovat výpadek řídícího signálu stačí se jenom zohnout k zemi a namířit vysílačku přímo do země. Takže právě nyní jsem se odchýlil od drona a namířil jsem vysílačku přímo na zem. A jsme v 97 metrech, respektive ve 100 metrech, furt jakoby kroužím. A teďka mě ten signál nechce vypadnout. Teď se drží signál, teď se drží. Že by teď? Ne a nevypadnout. Vypadni. Přímo vysílačkou mířím do země, veškerá Wi-Fi jde do země. Teď. Výborně. Takže teď jsme ztratili signál. Už ho zase máme a teď sledujeme. Sledujeme, co bude dělat dron. Takže je ve 100 metrech. Navrací se na místo vzletu, jasně. Blíží se ze 140, 135, 99, dobrý. A tak tentokrát se držel, nebo drží se v té výšce, ve které je. Tak jsem si to ověřil správně. Takže problém nastává v té chvíli, když perodisko z nějakého důvodu na FPVčko pustíte hodně vysoko, třeba do kilometru, to přeháním, a vypadne vám řídící signál, tak v té chvíli vy ho neuvidíte, on se vrátí, bude se snažit navázat spojení a to bude problém, protože je dost pravděpodobný, že budete muset čekat na obnovení signálu a teprve posléze budete moci vlastně rychle s ním nějak sklesat. Teď mě zase vypadl řídící signál a okamžitě se navrátil. Ne, nevypadl mě signál, vylítl jsem z 300 metrové zóny, paráda, funguje to skvěle. Víme si tam trošičku větší vzdálenost, aspoň 400 metrů. Tak, teď si ho převezmu, odletím aspoň 400 metrů a pak přeruším řídící signál vědomně, protože 300 metrů je málo. Tak, letíme ve výšce 100 metrů, to je přesně daný, 290, 300 a zkusíme to přerušit teďka. A teď to už to vypadne 100%. Ať, už nemám signál, už to vytuhává, jsem 340 metrů daleko a konečná. Tak, v této chvíli jsem ztratil řídící signál, natočím se k dronovi, který už v této chvíli se vrací. Tak, vidíte, že se navazalo spojení okamžitě, on po třech vteřinách v podstatě začne se navracet a ve 100 metrové výšce se vlastně vrací na místo vzletu, takže
Je perfektní, že se dá vyzkoušet bezpečně i v rámci nějakých pravidel. Takže kdyby vás to postihlo v kilometru, tak nevím, jak byste to řešili, protože byste museli mít fakt spojení a pak rychle nějak klesat. Tak jo, tak nám to funguje perfektní. Tak. No teď se vypni Geofence. Tak, teď tam uděláme ještě jeden test, který je docela dobrý nápad. Geofence vypneme a teď sledujte, jo. Vylítnu, mám nastaveno v podstatě 150 metrovou výšku, ano. A mám v podstatě, teďka na chvilku poruším ty pravidla, budu něco výš, ale mám Geofence na 200 metrů a výšku 150. A já mu teďka odletím tady nad lom, za hranicí 200 metrů, což už vlastně jsem, ano. A jdeme do výšky 200. A teďka mu tu Geofence zapnu. V této chvíli zapínám Geofence. Co se stane? V této chvíli se dron otočí, respektive perodisko se otočí, začíná sám sklesávat do 150 metrů a hlavně letí na hranici 200 metrů, která byla nastavena, jak vidíte, sám to dělá. A jakmile je na hranicích 200 metrů, tak se ještě navíc z bezpečnostního hlediska vrací, i když dosáhl těch 200 metrů a sklesal do těch 150 metrů. Perfektní. Jo, a mám ho tady zpátky. Už bude kroužit tady nade mnou. Takže takhle funguje systém, když v podstatě ho pošlete za hranici a pak dáte Geofence, tak vám vlastně se vrátí nejen na hranici toho letu, jako té zóny, ale pokračuje v návratu na místo vzletu. Samozřejmě mu to musíte potom přerušit. Tak zase jsem se dostal na hranici a opět se vrací ke mně. Jo? Už jsem byl zase na hranici 200 metrů. Tak, takže já mu dám teďka kroužení v tuto chvíli, šup, a vrátíme si normální hodnoty, to znamená, tady si dáme třeba těch ten kilometr, že nám to tak lítá, 900 metrů dobrý, a tady si dáme, že jsme v oblasti CTR, tak si dáme 100 metrů. Jo? V této chvíli co udělá opět ze 150 metrů, okamžitě i v tom kroužení, který jsem mu dal, v této chvíli se nenavrací, nemá důvod, není za hranicí 900 metrů, mě takhle sklesá do 100 metrů, aniž bych se o to musel starat, a tím mám jistotu, že v podstatě jsem na úrovni nějakých pravidel. Takže vidíte, že perodisko spolehlivě funguje, což je velice potěšující informace.